Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude komentovaný replay se strojem T34 1776, taky známým mm, jako stroj T34 Independence, vlastně bráškou klasické americké T34 z Tech tří. Uh, je to na mapě pevnost bez naděje v devítkovém matchmakingu a tenhle ten stroj po dostovkování moc nehraju, protože mě moc nebaví, ačkoliv je to skvělý moneymaker. maker. Ale tahle bitva uh, byla narození nová, taky se ta bitva jmenuje nar narozeninový narození nový vývar 2. Uh, uh, narození nový vývar 1 uh, byl narozeniny s M4A1 Revalorise. Možná se to pamatujete, 400 000 za jednu bitvu kreditů, to bylo hodně zajímavý. A tuhle tu bitvu se, uh, se, mi, se mi povedlo vydělat taky neskutečně moc. Uh, Byly to taky narozky, jak jsem už zmínil, a byla to i velmi, velmi krásná bitva damageově. Ačkoliv v průběhově to nebylo zas tak extra. Já, jakož mám stroj se silným haldownem, tak jsem se rozhodl je tady do okna. A uvidíme, co je potkáme. Tady to je T-34, který jsem dal hnedka první ránu smolnej detrek bez damage, což byla škoda. Bych tuhle tu ránu proměnil, tak ta bitva je trošku asi ještě zajímavější. Byla tady pár chybiček, ale celkově to, myslím, bylo zahrán hodně dobře. Uh, což se taky podepsal na tom skvělém výsledku. Uh, takže T34 tady, tady potkala mě tady na balkoně a to super Pershinga. Takže ten tady měl docela uh, těžký dny. Ráno do boku, tady objekt 704. Hmm, to není vůbec nic těžkého. Uh, teďka mě střílí ten Type 59 z toho protějšího balkónu, ale do věže, a uh, ta věž je přitom hodně silná. Takže mě tady cinka uh, a já se tady zatím beztrestně. A bez ztráty jediného HP střílím na ty devítky. Což je, což je hrozně fajn. E, oni, oni si mě tady nevšímali. A i když si mě začali všímat, tak já mám tady prostě pozici, že je jenom kouknu tou věží. A když by se na mě někdo díval, tak mi stačí jenom zajet. E, ta věž je velmi špatně průstřelná. Ten typ mě tady pořád cinká, a to mi vidí bok věže. Střílí pořád AP, e, což je mm, asi jako on nemůže střílet nic moc jinýho. E, Samozřejmě může střílet goldy. Ale pokud uh, mi vidí tu věž zepředu, tak trefí mi tu kopuli, což je jediný reálný výk spod na té věži, samozřejmě ještě vedle mantletu, ale to si jeho penetrací nemá moc šancí probít, tak jsem tady uh, naprosto v bezpečí. Takže tady teďka si doklepnu tu Isunu, nepletuli se. A už mám 2600 damage a uh, vyhráváme a už mají jenom tři tanky. Nevypadá to, že bychom měli nějakou jako, epickou bitvu. Rána tady do typa 59, krásný vykřičník za 500, což hodně potěšilo. No a už nás bývá uh, jenom ta VK stovka, ten náš alien a devítková wafle. Uh, tím, že ten alien teďka čelí tomu typovi a týmu M103, já tady schválně nikam nejedu, protože, protože vím, nebo došlo mi, že ta M103 si bude chtít uh, jet zabít toho aliena. To znamená, že já tady si do něj budu moc dát ránu. Musím si taky povedlo je příjemný. Mám třeba se damage, Nepřátelský tým to srovnal na 3-3. Uh, respektive skóre 4-4 zbývají 3 tanky na každý straně. No a uh, M103 -so tady pojede a jí dám ránu. A já jsem malinko doufal v amorek, protože měl ten amorek nakousnutý už. A uh, ty, ta M103 -so a E5 se zepředu, z boku dají amoreknout, ale tak nevadí. Rána do ST, která se, který se věnuje tomu VKčku, VK mi snulo, takže já si tady bez problémů. Mám nabitý vykřičník, to znamená, že by bylo fajn, kdybych se ho zabil, což se bohužel nepovede, nepadl mi rol. A já teďka jedu dál, protože chci ten damage, vidím, že už mám 4700 damage, což je fakt jako hodně slušný. to STčko teďka zabiju, co zajímavý snapshotem, ale na blízko, no to dělo je schopen trefit. A zbývá už jenom ten ty 59, který kudy si ujel. Pojede tady, vlastně středem. Mně se tady povede další zajímavá hra, taky snapshot z otočky, což štěstí, že to tam zaletělo. 5100 damage, a už bych si jenom rád vyžral ten killshot, protože přece jen jsou to narosky, a každý kill docela výrazně tu bitvu vylepší výsledkově. Tady velikánská smula, já jsem si nabil hečko, on má 38 HPček, měl bych ho zabít. Já jsem ho nezabil, já jsem ho dal za nula. Byla velká škoda. Já jsem ho tady ještě zkoušel zramovat. Rozjídím se, ramuju ho, dávám mu jenom za 8 a tady teda trošku, trošku hnusně jsem zablokoval tu wafly. Ale já jsem viděl, že ten kill mi hodně pomůže, takže mi to nějak ani nevadilo. Ta bitva měla 5 minut, ani ne, a ten výsledek je prostě fakt jako nádherný. 5166 damage. Byl to samozřejmě Mko, válečník, teda Mko ne, teda Mko jo, válečník ne, High spojenec, spoustu stužek a tadyhle ty čísla. 11 315 expu za pětinásobek za zanarosky a 367 tisíc, dá se říct, hrubýho výdělek. 1509 base exp, což je z osmičku fakt hodně. Ta bitva nebyla vůbec nějak jako průběhově náročná, prostě jsem měl jenom štěstí, že na mě nepřátelé nějak nenajížděli a že jsem mohl prostě farmit, tohle byla prostě farma. Efektivita střelby naprosto perfektních 17, 17, 17. Kdyby tam byla jedna ta rána na tu T34 na začátku, tak mám kolem 5,5 tisíc, což by bylo ten výsledek ještě. Bylo trošku buslo, ale nevadí. Je tady necelých 400 damage asist, což je taky fajn tady dle jenom detailní statistika, kredity, měl jsem za a booster, takže to bylo těch 367 tisíc hrubýho a 330 tisíc čistého Což takhle lusknutím prstu za bitvu, která trvala 4 minuty a 16 sekund, je prostě naprosto perfektní. Takže tohle byl narození nový vývar s pořadovým číslem 2 a velmi krásná bitva z T-34 1776. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, budu moc rád, když ho ohnutí lajkem. Nezapomeňte odebírat můj kanál, ať vám neuniknou další videa z mé tvorby. Samozřejmě v popisu tohoto videa jsou důležité odkazy, například na můj Facebook stránku, kam doporučuji dát like, ať vám neuniknou žádný informace, který tam sem tam postnu. A samozřejmě odkaz na můj Twitch kanál, twitch.tv, kde pravidelně streamuju. To je ode mě uh, pro dnešek všechno, já vám ještě jednou moc krát děkuji za sledování a mějte se moc hezky, zatím ahoj.